Zdravím, v tomto videu bych vám chtěl říct, proč jsem vlastně přišel na náš československý YouTube. Takže za prvé, když se tak koukám na naši Českou republiku, tak nemám slov a chtěl bych jen našim občanům v ČR na pomoci k lepšímu žití. Za druhé, chtěl bych slyšet názor lidí na určité otázky a z toho získat cenné informace. A za třetí, chtěl bych najít alespoň pár příznivců, kteří by se mnou souhlasili a dělali naši republiku lepším místem. Takže děkuji za pochopení a snad budoucí podporu. Peace lidi.